No, máma tebe přepálí takhle, podíváš, jestli si čůla. Jo. Plínu? Čistou? Jo. No, tady můžete ve vedlejším pokoji slyšet, jak je to tam hustý. Ten pupíček, pozor na ten pupíček, Dian. Já vím. Ale on už mu trošku zašel, veď, vidíš to? Pomalinku. Nemáš nechty velký? Mám docela. Co to tam řečí? To je nějaký děcko. To je ženská, má brečet díky. Juka to pidíka. Juka pidíka, to má pupeček. Jo. A máš ti pupíček, tam máš, viď? No, zima je, viď? Zima, no máma, že chlapčáky. No, podívej. No má velkého pindžoura, viď? Dívaj šoš jeden. Přebalíme plínečky, jo? No, přebalíme. Přebalíme plínečky. A dáme papinky. Přebal rychle, tady je zima, Dian. Já vím, Jirko, já jsem zaněmetá, jako... Co po mně očekáváš, já než se do toho dostanu, tak... Jo, Já se bojím, on má ten pupíček. Pupíček, no. Nemáš mu to dělat tyčinkou třeba? Ne, ona řekla, že to asi... Samo spadne, viď, nebo co? Jo. Dek nechce, aby se mu chytila nohy. To malý tu pudelku. No. Máme mu pudelku. Pozor na ten pupíček, Dian. Ona řekla, že ho to prý nebolí vůbec ten pupík, ale že mu to mám nechat jako... Volný. Pindurka. Takhle to. No? Jeděli, aspoň mi přebalíš, kluka, já nevím, jak ho mám přebalit. Ahoj. Tady vedle rodí. Strach. Čali, udělej mi kluka. Jaký prťové. Malinký. Krysa, tady vezmu. Mají teda postav. Tak zvou, že To už ale moc vyváží. Už rodí. Už rodí, to tlačí. Vyguš. Ne. Na chvíli, bude. Ještě tak. My slyšeli tady jedno, pomalu. Jsi tak moc malá. Tak má třeba první, nebo já ne? Uvedl. Ještě ne? Ne. A že si mají dětskou, si že bude brčet. Tak už to má zase nebíjáno. Jo. Chceš si až certifikovat všechny. Ty krát. Já on si Já jsem tady o 9 hodinu. Jo. No. Svou porodu. Máš Ne. ještě plínku? Tam to. Nebo takovou? Ještě. Takovou bude.